Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak ve vašem počítači s operačním systémem Windows 11 nastavit přidání dalšího monitoru, pokud jste si do svého počítače připojili nový monitor a obraz se vám pouze zrcadlí z jedné obrazovky na druhou a vy byste naopak chtěli, aby každá obrazovka měla plochu svou vlastní, takže na jedné obrazovce můžete mít například otevřený jakýkoliv program a na druhé třeba internetový prohlížeč. Takže jako první věc v hlavním panelu ve Windows klikneme na tlačítko Start a zde do vyhledávacího políčka napíšeme Nastavení. Zobrazí se nám nastavení našeho systému a zde v levém bočním menu klikneme na položku Systém, tímto se nám zobrazí detail záložky Systém a zde vybereme položku Obrazovka. V detailu položky Obrazovka už můžete vidět schéma monitorů, nejspíš zde budete mít nastaveno stejné schéma jako mám já, což znamená, že se vám jedna obrazovka duplikuje na obrazovku druhou. Pokud bychom tedy chtěli obrazovku rozšířit, aby každá měla svoji plochu, tak zde rozklikneme výběrové pole v pravém dolním rohu tohoto schématu, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku Rozšířit tato zobrazení. Následně jsme dotázáni, jestli chceme ponechat toto nastavení, zde klikneme na tlačítko Nechat změny. A tímto je vše hotovo a jak můžete vidět, naše obrazovky jsou nyní úspěšně rozděleny. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.